Čau, stejky, protože nemá. Dneska máme meč unboxing. Neřekl vám, co to je, to uvidíte až na konci videa. Takže jdeme to, pokud to se video bude líbit, se to like, odběr do neče, díky nebo odáš video, až jsme Discordu, stejky, protože nemá, a my jdeme na to. Takže, co tady otevíráme? Jo, tady. Jo, no, ne, blbě. A tady. Tady zase si nevším, tady tady toho, budu tak říct. Jo, jde zatím být odběr. OK, jedna. Druhá. OK. O, já už to vidím, co to je. Já už lidi vím, co to je. Tak samozřejmě. Je. Yeah. Pardon. No, samozřejmě to vím, co to je. Je magický. Prskací ty. To mám rád. Napište do komentářů, jestli máte zapírat mačkací polštářky, když vždycky co si objednáte. To je mega dobrý. Mám jde o takový tam mačkací. To je taky uspokojivý. A mohu se toto je tak těžký dostat. Yes. Já už tam jsem lidi. Tam skoro jsem. Ne. Ne, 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 ne. Já si ti jaký pracknout. Wow, to je sranda. Akorát, že vůbec. Oh, máme další poštář, tak ale kouříme tu pravka. Oh, hele. A jo, možná vidíte tu modrou krabici, červenou krabici. Tehle čeleč, dostat. To je všechno. Tak, dámy a pánové, představuji vám. Dámy a pánové, představuji vám novej mikrofon. Takže my můžeme to tak říct. Tak jim skončit, bude videa, jako jste viděli. Taky bohu. Tak, to všechno máme. Máme, jo. Jo. OK. Takže mi to jdem otevřít. Oj. Možná. Taký logo. Tady to je prostě kemčelej, to už se vám říkám. Z těch krabic. Nic máte objednanýho. Přemýšlím, jak se to má dostat. Nebo teď třeba vysouvací? Ne, není. No víte co, asi tu krabici možná asi roztrhne. Jo, roztrhneme. Nebo se s tím zabývat, jak se to luští. Tak, pojďme pryč. Tak, a máme tady krabicu. Jdeme tam. Tady všechno je tady. Tak. Wow. Kámo. Ten začátek. Nemám nějaký počteníčko. Je to takový počteníčko. Takže já se tu jdu podívat. Tady všechno je. Jo. Nebo se, víte co? A to prdíme. A tady nás nejdřív zajímá tohleto, protože když mi uslyšíte, že jsou mi do mý huby. Pak tady máme. Nevím na co, když tak napište do komentáře, tam po první vodě. Asi tlumič luku, asi jo.
To je všechno. Tohle je všechno v této kartě. OK, tady máme Jacka Pickozní. Tak, tady máme Jack. Takové věci. Když se vám ukážu takhle. Vidíte. Nice. Ještě máme další konektor. Tady máme nevím na co. A tady máme samý rameno na tu rameno na ten mikrofon. Tak. Teď nevím, jak to tady uvolňuje. Asi. Takže. Jo. Pak tady máme asi nějaký příchytek, asi možná nějaký příchytek, asi jo. A tady, to je nejdůležitější, máme tady mikrák. OK. Krásně, kámo. Ramium 300 tisíc. 300. Kámo, když se teď budete líp slyšet, budu se muset odlit. Jinak to asi všechno, bych řekl. Jo, to je všechno. Tak. No nic, lidi. Já to budu pozapojit. Až to budu mít pozapojený, nastavený všechno, tak vám to ukážu a já jdu pracovat, nebo spíš namontovat všechno. Až to je hotový, ozvu se vám. Ok lidi, máme hotovo, pecka. No nic lidi, já to jdu zkusit, všechno, ještě ho napíšu na Discord, můj Discord server najdete v popisku, všechno. Já možná natočím nějakou hru, záleží jestli mě bude chtít, takže já chci připojit notebook, všechno, všechny kabely, všechno, takže dejte mi odběr, zvoneček, like na toto video, vy se hezky se mějte, takže čau lidi.